Dobrý den, vážení diváci. V souvislosti s dožínkami Plzeňského kraje upozorňujeme na plánovanou uzavírku provozu na místních komunikacích. Ulice Boženy Němcové, Husická a náměstí Republiky. Doba platnosti uzavírky je od soboty 15.9.2018 5 hodin ráno až do neděle 16.9.2018 do 7 hodin ráno. Prostranství u třídy míru bude sloužit jako vyhrazené místo pro potřeby Plzeňského kraje a bude uzavřeno od soboty 15.9.2018 od 5 hodin ráno do 15 hodin. Veškeré podrobnosti najdete na úřední desce města nebo na webu města Tachova. Děkuji vám za pozornost.